Dobré odpoledne, dámy a pánové, vítejte na kanále s Fakfézem do kina. A dneska si dáme hodnocení na Minecraft ve filmu. Pustíme si první trailer. Here we go. Já jsem Steve. Už jako kluk jsem toužil dolovat. Ale vždycky mi v tom někdo bránil. Ale doly mě vábily dál. A tak jsem jednoho dne začal dolovat. A doloval jsem, dokud jsem neobjevil tohle. Říši zázraků, kde je všechno představitelný, možný. Ale jen když připustíte, že se to dá postavit z kostek. Hodnej kluk. Již brzy. Kde to jsme? A ty seš kterej? Garrett Popelář Garrison. Hráč roku 89. To neřeš. Já už to neřeším. Vítejte v Overworldu. Cokoliv, o čem sníš, se tu dá vyrobit. Vůbec to nedává smysl. Tak to vím taky. Jistý temný síly chtějí tenhle svět zničit. Máme-li je porazit, musíme vytvořit něco úžasného. Tak tohle je sklad. Co to má být? Endová perla. Teleportuje tě tam, kam ji hodíš. To tak. To ne? Taky byla moje poslední. No co už. Minecraft film. Jo, a ještě něco byste měli vědět. Bezva. A je tma. Nesetmělo se nějak rychle? Uvidíte pouze v kinech. Takže, jdeme na to. Tady Jack Black, jak jste viděli v traileru, je zase Steve a seže tu košičku dole. Když bude začátku. Vytvoří celé město i různé vesničky a ta ženská zlá, ta to ovládá prasátka, tak chce získat tu kosku a on vyšle svého mazíčka do světa lidí, aby ukryl kosku a najdají Momoa. Taky známý jako Smeťák a hráč her, když jste viděli. A Hendry dá potom tu kosku do kupy, když je nejdu Smeťáka a spolu se sestrou a ženskou, co jim koupí dům, se objeví Overworldu a neví, co tam má dělat, tak tam loděj a narazí na Steva, ten jim všechno ukáže, seznámí je se vším, co on vytvořil a bojou vlastně proti zí čarodějnici, která chce zničit svět Overworld a samozřejmě i ovládnout svět lidí. A závěr je takový, jestli to nepodaří,
Meďák, neboli Momoa, to tam všechno zachrání se Henrym, když letěj na balónu, který přebere prasata a který umí chrlit oné koule, tak zničí portál, aby všechny příšery zhynuli. Neboli prasátka. A taky tam je dobrá scéna, kdy Jack Black udělá lavové kuře, což je boží scéna. Takže já bych se to ještě trochu rozvedl, ale když jsem to spoilerovat těm, co jste to neviděli. Takže jak bych si to hodnotil? Hra, teda film podle hry je dobrý. Čistě jsem Minecraft ve filmu nehrál, ale to pracování se mi Overworldu líbí. I světu jak zlejk, prasadek a jak jsou ty noci, ty klipsy a zombice a košle. Je pracování se mi líbí, i to nasazení, herec posazení je taky dobrý. Jack Black je boží, Momoa je taky boží a i ty ostatní. No a jak by se to hodnotil? Já vím, že existuje desítkový hodnocení, ale já tomu dám 30 z 30 Steveů. Některý říkají, že to, některý určitě budou říkat, že to je moc, 30 ze 30 Steveů, ale mně se to tu líbilo a říkám, i když jsem nedal hru, tak se mi to pracování líbí a samozřejmě i ta scéna s tím lavovým kuřetem. Je tam i boží pěsnička, ale nechci ji tady pouštět, abyste si to užili celý. Víš co, samozřejmě jste to neviděli film. A nebojte, bude i hodnocení na film Jezek Soník. Kouknu trailery prvním 2 dílům a o víkendu kouknu Ježka Soníka 3. Měl jsem tomu plánu dřív, ale neklepal to, aspoň budete mít hodnocení na film Minecraft ve filmu. A jsem rád, že se vám líbí i hodnocení filmu Walking Man se Stadhamem. Ale to krásných skoro 600 lidí. Je to si moc vážím. Akorát mě mrzí, že čarodějnice a lovec moc vás nevede. Ale za to vyšrobem. Já se s váma loučím a budu se mama těšit u recenze na film Ježek Sodek. A samozřejmě bude i recenze na nový Juřský svět. Má být i Mission Impossible, jak se říká, druhá část, ale je to skoro 3 hodinky a jak chodím do Brodu, Havičkova, do kina, tak tam mají taky malý sedačky, takže já tam na to nepůjdu na Mission Impossible, druhou část, protože jsem mačkal, jsem dlouhý a nevydržel bych to 3 hodinky. Takže nebojte, já to zkouknu, Mission Impossible, druhou část a udělám i na něj recenze.
A možná ještě bude začít recenze. Takže bude ten Mission Impossible, až to zkouknu, ten, jak jsem říkal, Sonic s sebou a dáme i recenzi na nový Jurský svět. A možná i recenzi na Super. Takže to je vše. Opatrujte se a jsem rád, že jste mi nechali přízeň na hlavním i vedlejším kanále. Moc si to vážím. Ahoj.